Ahoj, opět se hlásí doktor Z a tentokrát s novou hrou, která se jmenuje Toad War Warhammer 3. Ano, trojka vyšla, je to konečně tady, já nevím ani po kolika letech od dvojky, ale každopádně dočkali jsme se završení trilogie Warhammer 1, 2, 3 a ještě nás čeká teda jedna drobná věc a to, kdy se to konečně spojí všechno dohromady a vznikne z toho jedna mega hra, jedna mega kampaň, kdy budete moct hrát na obrovský mapě, ale to musíme počkat, ještě vydržet nějakou dobu. Ale teďka vychází Total War Warhammer 3, dlouho očekávaný poslední díl této trilogie. Co přináší? Přináší změny, přináší jich mnoho, přináší taky to, že si ho budete muset znovu koupit za 60 euro. A novinkou ovšem je to, že je součástí Xbox, už je to PC Game Passu na Microsoftu. Takže když máte předplatný na PC Game Passu, tak si můžete zahrát Total War Warhammer 3, což je naprosto super věc. To je paráda, tyhle ty předplatný. No, každopádně, co je novýho? Novýho je to, že zde máte v podstatě 8 ras, což je dvojnásobek. Dvojnásobek předchozího dílu. Tam jste měli 4 vznešený, temný elfy, ještěry a skaveny. Teďka, když se podíváme, to už se tam dostaneme, ono se tam musíme proklikat. Co je ještě nový je, že Creative Assembly skrze Total War Warhammer 3 představili něco novýho. A to je jako prolog. Prolog je něco jako tutorial. Nějaký fakt jako docela dobře propracovaný tutorial pro absolutně jako nový hráče. Takže ty si budou moct vyzkoušet, jak se to hraje. Ta hra je to naučí. Vzhledem k tomu, že to je všechno v češtině, nezapomeňte si to nastavit ve vlastnostech ve Steam knihovně, když to máte na Steamu. Tak všem porozumíte, že jo? Což je super. A ta hra vám, nebo ten prolog vám vysvětlí, co a jak se to hraje, kde co najdete, jak se co ovládá a tak dále, tak dále. A navíc, prej, údajně, je to strašně super příběh. A já jsem teďka proklikal začátek, úvod kampaně za Prince Démona, kde to budeme hrát teďka. A ono to navazuje, takže já jsem si to vyspoiloval. Já jsem to chtěl hrát jako pak, že dáme extra jako mini let's play, abychom si představili ten prolog, ten tutorial a ten příběh hlavně, abychom věděli, jaký je. No a ono to navazuje na tu kampaň Prince Démona, tak jsem si to trošku vyspoiloval, takže vám to taky vyspoiluju, máte smůlu. No, ale to je super, to je nová věc. Nastavení, co se týče nastavení, já jsem tady udělal pár změn, pač nevím, jak je to dobře či špatně optimalizovaný. Graficky je to trošku upravený, ale změnil. Bylo to všechno na ultra, já jsem většinu věcí dal na vyšší jenom, detaily stínu jsem dal na střední, vypl jsem SSAO, ještě screen space shadows, to nevím, polovinu věcí stejně nevím, co dělá. Takže to jsem tady povypínal. Nechal jsem si ultra detaily jednotek, protože na ty se podíváme a ultra kvality textur, takže uvidíme, jak to bude, uvidíme, jak to pojede, dáme novou kampaň. Nová kampaň má takový videjko úvodní. Protože intro jako takový, intro do hry bylo trošku slabý, trošku hodně slabý. It guided me to a distant fortress steeped in blood. A battle was fought there. Though long over, the spirits still lingered. In the shadow of a broken portal, the trail ended. It was here the tome conversed with the dead. They told of Ursan, the bear god of Kislev, lost in darkness. A noble prince ventured to save him, yet he strayed from the path and was corrupted by chaos. Savior became executioner. Spoiler! A single shot, bound in faith forsaken, pierced Ursan's heart. And so the bear god roared. The tide that broke the world. Spirits, where lies Ursan now? Is he here, in the north? Beyond the maelstrom, in the realm of chaos, in the forge of souls. Is he alive? Wounded and dying.
A demon's? A master of the dark. I knew who shackled the bear. Bellacor. Bellacor. Only a fool would challenge Bellacor. And yet, the power of a dying god, there is no greater prize. A mere drop of Ursan's blood would break my curse, ending my servitude to this accursed book. Free to profit from its secrets. But Ursan is locked in the Forge of Souls, deep in the realm of chaos. And I cannot enter this nightmarish domain. All routes have been sealed by the maelstrom. There must be a way. Ah, the tome unveils a spell to summon a portal, one to bypass the maelstrom and create a door into chaos. Knowledge to bargain, for I need an ally. One who is tempted by the power of the God Bear, and can withstand the horrors within. Kdo to asi bude? Bude to Dr. Z? Je zajímavý, jak ty příběhy v současném fantasy, minimálně v herním fantasy, jsou děsně neoriginální. Ursun, medvědí, bůh, ale on asi prostupuje celou mytologii, ale že to furt využívají dokola. Vovko to má, tam je taky tenhle bůh. Tady používali celou Forge of Souls, že jo, to mají i ve Vovku. Teď to tam bylo v Shadowlands, stejná zápletka, nějaký bůh, nebo co to tam bylo uvězněný v tomhle tom. Originalita vybřela. Brandon Sanderson nás musí všechny zachránit svým originálním fantasy, který je tak neuchopitelný, že to stejně nikdo nezadaptuje. To je jedno. Nová kampaň, jak jsem říkal, 8 raz, což je dvojnásobek oproti dvojce, to je zajímavý. Kislev, Velká Kataj. Kislev, to je jako taková ta Velká Rus tady, že jo, východní Slovani, máte tady něco polského, něco ukrajinského, něco ruského a tak dále. Velká Kataj, v podstatě Čína, čínská mytologie, draci, zeď velká, Mongolové, blablabla. Mají zajímavé mechaniky rozhodně, mě nelákali vůbec ze začátku, ale teďka jsme se nedávno na streamu koukali na videa z toho, jak se za ně hraje a jak vlastně jako fungujou a mají zajímavé mechaniky, možná trošku překombinováno, ale rozhodně fajn, víc mě to nalákalo si za ně zahrát. Pak máte 4 boje chaosu, Korna, Slaneše, Norgla a Cínče. Tihle 4 chlápci mají svoje unikátní jedinečné věci, jsou to fakt podivný bestie, bůh tady slasti, neřesti a tak dále. Tady máme zase morovýho boha, tady zase Skulls for Skull Throne, Blood for Blood God a Cínček, opeřenýho ptáka, který ho nikdo nemá rád. Každý má nějaký své speciality, své jedinečnosti. Ogří království, to je rasa ogrů, která je dostupná ve hře pouze v rámci DLCčka, který získáte za předobjednávku, anebo týden po vydání hry. Takže pokud si hru koupíte pokud jste si koupili v předobjednávce, nebo si koupíte týden po vydání, tak máte tohle DLCčko s ograma. Pak pravděpodobně si ho budete muset koupit. Nevím za kolik. Možná to bude něco jako Chaos ve dvojce, nebo vidíš se, nebo kde tam byl. Taky, on byl v předobjednávkách, pak se si ho museli koupit, ale byl to za relativně za malý peníze, takže možná tak to bude. Nevím upřímně, jak to mají lidi s předplatným v PC Game Passu, to netuším. No a pak tu máme démony chaosu, což je nová taková jako unikátní kampaň, více řekněme příběhová, oni všechny ty kampaně jsou, nevím jak chaosáci, tam taky bude něco asi jako spíš jedinečného, ale tyhle 4 kampaně si myslím, že si budou víc podobní než ty ostatní, ale minimálně Kislev a Kataj, ty mají svoje takové jako příběhové řekněme linky, nebo svoje takové jako svou special náplň, není to jako ve dvojici, že jste měli prostě oko víru a všichni, máme oko víru, takže je to vlastně stejná kampaň jako normální, akorát je na menší mapě a po x kolech
přijde velká bitva a když ji vyhraju, tak jsem vyhrál celou kampaň. Okay. Jo, tady je to takový Kislev brání hordám chaosu, Katai má tu zeď, takový tower defense v podstatě, kde tam chodí furt taky, že jo, útočí chaosáci. A Ohří království, nevím, jak na tom je, to jsme nekoukali, to, bohužel to mě moc nezaujalo. A Démoni chaosu, ty mají takovou special kampaň, kde si jednak můžete vytvářet vlastního démona a přizpůsobovat si to a dělat spoustu zajímavých věcí. Hlavně, co je zajímavé, protože když hrajete za Korna, máte jednotky boha Korna, když máte hrajete za Slaneše, máte jenom jeho jednotky a Nurgle taky a tak dále a tak dále. Když hrajete za Démony chaosu, máte všechny jednotky, můžete využívat úplně kompletně všechny jednotky, nebo nevím jestli kompletně, ale můžete si vybírat z každého boha jednotky, což je super. My tady budeme hrát na YouTube, čistě na YouTube, tohle bude kampaň pouze pro YouTube, za Démony chaosu. Na Twitchi, na streamech, který bude odpoledne, někdy no, podvečer možná spíš, někdy asi od pěti, si zahrajeme za buď to Kislev, Katai, anebo Ogry. Teď si nejsem jistý, ještě vybírám, možná proběhne hlasování. Takže můžete ovlivnit, zase se bude hrát na streamu, to bude taky pak postupně dáváno na YouTube, takže na druhý kanál, na záznamovej. A co jsem ještě chtěl? To je asi všechno, už jsem víc nechtěl. Tak pojďme na to, Démony chaosu. Démony chaosu. Démon se bude jmenovat Zed. Vy si tady můžete prohlídnout kouzla a jednotky, co on má, takže si tady můžete, jo, tady on má Nurglingy, to jsou nejlepší tyhle ty Nurglingy, ty chci, sice budou asi šajze jednotky, ale oni jsou tak strašně krásně udělaný a taky jedinečně promakaný ty jednotky. Stejně tohle, ty Slanešovy hledačky, ty vypadají strašně dobře, to jsou jakých jako mravenečníci nebo něco takového, ale opravdu ty designéři, ten tým, který se stará o design jednotek, grafiku, o animace těch jednotek, o rozpohybování těch jednotek, tak jako palec nahoru, obrovské, všechny palce, všechny čtyři palce, co mám, tak nahoru, když nevím, jak to dokážu, ale prostě, jo, klobouk dolů. Ta hra jako taková, asi uvidíme, jak je na tom, co se optimalizace týče, to se asi vylepší časem, ale co se týče jako vybalancování, protože všichni říkají, že tohle to bude OP, ty Démony chaosu a tak dále, tak ale rozhodně ten tým, co navrhovali ty jednotky, co je rozpohyboval, co prostě, co stojí za těma jednotkama, hrdinama a tak dále, klobouk dolů. Paráda, jako vždycky, super. Tady máme nesvůry a bestie, tady jsou ty Slanešovy zrůdy. Jo, můžete využívat všechno, Nurglova bestie, to jsou hnilobní věci, tady jsou Kornovy, masopsy, tady máme Slanešovy zrůdy a tak dále, Cínč, tady je pán Proměn, že jo, a tak dále, takže to můžete využívat všechno. Jo, vy si můžete prohlížet tady komplet, to je super, paráda. Počkej, tam jsou úplně všechny? Oni tam přidali i třeba, já nevím, trpaslíky. Jo, takže to tady všechno. Jen ty modely jsou docela. Felix, Gotrek, zrovna vás čtu, hoši. Sedmý díl. Jo, tyhle ty rasy tady prosím pěkně ještě nejsou. Ty přibudou, časem. Obtížnost vysoká, zkusíme, uvidíme, když tak dostanu na když tak dostanu. Tohle to je v podstatě severovýchodní část mapy, že jo, toho Mortal Empire, takže máme tady Kislev, nebo Kislev, máme tady, to je Kislev, myslím, že tady je Kislev. Tady je Kislev, tady jsou pustiny chaosu, tady se ten dimenze chaosu, tam se bude moc přesouvat a tady je v podstatě jako říše, tak nějak předělá. Oni to zase lehce asi upraví tu mapu, jak to bylo předtím, nějaký nastavení, spustíme kampaň, už kecá moc dlouho, 14 minut? To nebylo 14 minut. A když si to stejně přeskočíte, to je. To jsi si ani neprošel ty jednotky. Tohle jsou Kornovy jednotky, to jsou Nurglovy jednotky, to jsme my jakoby. Ta zajímavost té kampaně Prince Démona je, že si můžete svůj vzhled upravovat. My jsme na to koukali na streamu. Jediné, co mě trošku zaráželo, že to není jenom čistě kosmetická úprava, ale že to je i úprava parametrů a vlastností toho, ty vaší postavy, toho démona. Což je samozřejmě dobře, je to super. Problém je, že to je podmíněný, že si nemůžu vybrat jenom to, co se mi líbí, že musím vybírat podle toho, co je dobrý vlastně. To možná může trošku zhatit to to nějaký, jakoby, tu nějakou úpravu. Reborn a prince of darkness. A champion spoiler. Of the Chaos Gods. Škoda, že neudělali plnohodnotný animace. Tohle to je sice jako hezký, ale plnohodnotná animace by byla super. Before me, before chaos,
You think too small for one so powerful. Have you forgotten, Seer? I killed Ursa. Why stop at Kislev when you can give Chaos the world? No more twisted words. Wait. Přesně tak, jdeme na to. Ursa lives. Dun, dun, dun. Wounded and dying by your hand, but alive. The shadow has him still. Jo, vlastně ve Vovku taky zabili toho Ursuna, jo, Shadowlandsu. Belakor. The god bears power. It is yours for the taking. So take it. The realm of chaos cannot be entered. No one can cross the maelstrom. I can. I will guide you back to the Forge of Souls. Forge of Souls. All I require is one drop of Ursun's blood. Finish the job you started. Je to strašně podobný, ten lore. God Slayer. God Slayer. World Slayer. Ursun's power is mine. Překlad zatím jako vždy super. Překladu zatím jako není moc co vytknout, uvidíme. Musím na to. Zaměřím se na to. The demon prince must harness Ursun's power and claim the mantle of a god. I have brokered a pact and will guide him to his desire. Překlad u Total War, Warhammeru minimálně, protože historicky jsem nedal, byl vždycky suchovej. As my brother once did. Bez chyb a hezká čeština. Or suffer his fate. Prince of demons. Všimněte si, kde je princ a kde je ta jednotka. Na konci tohohle videa se prohodíme. Z nějakého důvodu. The deeper the scar, the easier it will be to wrest Ursun's remnants from Belakor. Trošku tenhle záběr vypadá hůř než z dvojky, jako ty stromy. Vypadají divně, hodně levně. Já vím, že jsem snížil trošku kvalitu grafiky, ale tu mám stejně sníženou ve dvojce a ty stromy nevypadají dost tak dobře tady. I ty postavy vypadají divně, kdyby tam nepatřili. Možná to jenom problém tohle jako videa nebo něco. Říče ty vole, Northland, co si myslíte, vole, že budete zakládat kolonie vole, v pustinách chaosu? Jste fakt jako, nepochopíte to. Borci jsou tam, si tam jdou založit kolonii. Vedle Norska, tam chaos. And across the sea of claws lies even fatter prey. The Empire is within reach, but beyond that fractured nation, the so-called motherland. Tady Kislev, the nation which abandoned. Tomhle videu, v tomhle jsem zatím, co teďka koukáme, tak lítají FPSka. 60, 55, 40, 45 bylo. Lítá to. And harvest their miserable lives to power your own vengeance. As you gather your forces, the Tome of Fates ponders a way to return to the Chaos Realms. A už jsme se prohodili. malleable, so use this to your advantage and wield the Legion of Chaos. Bra. A prince will become a king. Utělen siech. A god. God. U tělen z těch jasně jako záporných postav nebo frakcí je takový jeden trošku drobný problém, nebo problém, no to asi není problém, ale že prostě ten styl, stejně jako za bestie, teďka jak vyšel ten Taurox, je jenom jako nič. Jo, jakože jenom prostě jdete a válcujete nepřátele. Časem to může být trošku monotónní, uvidíme jak zvládli tuhle kampaň tady. Tady na téhle obrazovce, v tomhle, na téhle kampani, musím říct, že FPSka se drží, 60 prostě, ani se to nehne.
Zatím, no tak máme odkrytou minimapu, já jsem si teda snížil kvalitu té mlhy, což je taky docela dobrý. Takže to je v pohodě, ale jo, 60 fps, zoomování, odzoomování, 57, wow, dobrý, ale drží to krásně. Legie chaosu, démoni chaosu automaticky povedou válku proti každé frakci, na kterou narazí, jasně, bla, bla, bla. Demonické uctívání, princ démonu si může vysloužit přízeň kteréhokoliv z bohů chaosu. Za získané demonické uctívání se mu zpřístupňují nové demonické dary, pomocí nich lze měnit vzhled prince démonů. Když princ démonů získá spoustu demonického uctívání, může se oddat jednou ze 4 bohů chaosu a stát se jeho šampionem. Nebo může sloužit všem najednou v podobě jednotného chaosu. Ano, to je mechanika special. Bla, bla, bla. To je special mechanika tady tohle prince démonu. Vyzbíráte tady tohle tuhle slávu, glory pro jednotlivý bohy plus tuhle jednotnou slávu. Za tuhle slávu to získáváte po bitvách a dobýváním a plněním úkolů. A za to vy si můžete pak, když se koukneme na toho našeho Demon Prince, tak máte tuhle tu super duper úžasnou obrazovku. Tady z nějakého důvodu ty vole 40 fps. OK, tady to prostě nejde. Dobrá, to je jedno. Tak máte v podstatě jako Sims, tady si můžete, Total War Sims, si můžete upravit jednotlivý části toho démonského těla. A každá ta část má nějaký spíš special jako vlastnosti, což je to, co jsem říkal. Já jsem původně myslel, že to bude jako kosmetická věc, není to jenom, je to kosmetická věc, ale není to čistě kosmetická věc, každá ta věc má svoje nějaké parametry a vy si vybíráte a můžete si vybírat furt jako před každou bitvou pomalu, asi to nemá žádný cooldown nebo něco takového, záleží na těch, na té slávě, kterou máte, kolik jí máte, tak si můžete vybírat vlastně jakoby ty části těla podle toho, co zrovna potřebujete. Takže vy vlastně můžete vytvořit toho svého démona podle toho, jak vlastně dobrý má ty věci, jak dobrý jsou ty jednotlivé části toho jeho těla, ale už vám nemusí vyhovovat ten vzhled, což je taková škoda. Tady by se hodil nějaký transmog jak ve WoWku. Tady máme ty jeho schopnosti. Ono to pak, já nevím, kde to je, jestli to je tady, nebo kde to je, to se pak možná ukáže. Tady demonické uctívání, jo, to je tady. Tady odemykáte ty jednotlivý části toho vašeho démona. Jo, počkej, vy odemykáte tady a to už odemykáte za tu měnu, takže vy tu, já si myslím, že ta výměna těch částí bude za tu měnu. Ne, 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 vy to jenom odemknete, už to máte a už si to můžete přehazovat libovolně. Wow, tak to ještě víc OP, než jsem myslel. OK, dobrá. A tady odemykáte, a tady odemykáte jednotky, OK, takže postupně jak jdete v tom jednotlivým, jakoby řekněme stromu, nebo ty jednotlivý prostě lince toho boha, tak odemykáte jeho různé jednotky, to je super, OK. No a pak se dostanete tady do té fáze, kdy si budete muset vybrat, nebo nebudete muset, ale je to dobrý si vybrat, buď to jednoho z těch 4 bohů, a pak budete pokračovat čistě už jenom v jeho jednotkách a v jeho vlastně věcech a jeho darech a tak dále. Tady jsou jako super už věci. A nebo se vykašlete a nebudete sloužit žádnému z bohu a vyberete si tohle jednotný a tady máte taky jako super duper věci. Takže to do nás taky čeká. OK, takže vy odebíkáte, pak si to přepínáte, jak chcete. To je dobrý, to je zajímavý. My máme tady jednotky Kornovy krvelační, Nurglingové, Slanešovi marodéři, Cínčovi modré hrůzy. Jo, máme komplet jako, máme komplet směsku. Co má on? OK, ten začátek je docela jednoduchý asi. This world will burn. My bychom mohli dát automatiku, oni tohle to trošku změnili, takže buď to dáme automatiku tady, ústup asi těžko, že jo? Můžeme se podívat i na mapu. Klasika, bla bla bla. Já to vybojuju, jako, ať máme nějakou bitvu, podíváme se na ty jednotky, jak vypadají, ono to jako lučišníci. Oh. To jsou možná ty nový, já to DLCčko asi nemám, myslím, že. OK, vybojovat bitvu. Od toho lovce. Já myslím, že nemám to lovecký DLCčko z dvojky. A to je jedno. Protože říše neměla lučišníky, ne? Říše má kušínky. Možná jsou z Kyslevu. Kyslev má lučišníky. Možná kyslevští. I když je to Nordland, což je říše, tak to, a ten. Podíváme se na jednotky. Máme psy chaosu, ty jsou docela šajze. Tady to jsou lítající jednotky.
Tak, podíváme se na ty naše jednotky. OK, dobrý. Tak, tady máme nějaký nový vlastnosti. Přátelský šlechtic může působením poškození sbírat body slávy, za něž pak zpřístupní jeden z následujících bonusů, náhodný výběr, jo. A vy prostě postupujete do body potřebné do další schopnosti a tady se vám odemykají další nějaký schopnosti. Tak, pojďme se podívat na ty jednotky. Wow, OK. To je hezký. Jsou taky komáři. Jsou taky komáři. To je paráda. Ne, fakt na tomhle se opravdu vyřádili ten tým, který tohle má na starost, že jo, samozřejmě, tak to jsou stejně akorát jinak barevný. Tady máme ty Kornovy. Co mi bylo řečeno od diváku, tak vlastně nemá žádný střelecký jednotky. Mně se jeho jednotky teda upřímně líbí asi nejvíc. Ale že nemá střelecký jednotky, to mě docela bohužel vadí, protože já střelecký jednotky mám rád. Ale u Chaosu to bude asi trošku jiný, no. Tady máme Slanešovy, válečníky. Koukal jsem na jednu recenzi, tam byl trošku problém s některýma jednotkama nebo s tím bojem. Že ty jednotky občas dělají blbosti, že se zasekne bojová animace a tak dále, že tohle potřebuje ještě doladit. Ale tohle je největší masakr. Nurglingové. Nurglingové to jsou malí šmejdi, který se různě, oni mají spoustu animací. A oni se různě spojují do větších nějakých útvarů. A valej se jak, to jsou jak zerglingové, nebo prostě ještě něco jiného ve StarCraftu. A dělají různý kravinky a blbosti a tohle, ty jsou fakt masakrózní. Tady máme klasický váleční psi Chaosu. Ty možná taky doznali změn, taky vypadají docela hezky, okay. A tady máme ty mravenečníky, nebo co to je. Připomíná jak nějaký mravenečník, oni mají ten jazyk z toho ještě. No a na to městce s krabýma klepetama. OK. Dokonce mají dvě prsa, holky. Ty Slanešovy jednotky, oni mají většinou jedno prso. Mně přijde. Tak, já nevím, co je to za jednotku. Ty Nurglingové jsou pěchota. Jo, počkej, my jsme tady vlastně. Kdo má předsunutý postavení? Vy máte předsunutý postavení. Wow, to zelený na tom bílým je opravdu skvělý. To je paráda. To není vůbec vidět. To není, ono to jde změnit, já to teďka měnit nebudu, ono to jde změnit. Není údajně někde v menu. Ale prej je to strašně pěchota bojící zblízka. Já vůbec nevím, jaký mají armory, jaký mají zbraně, teď jak jsem hrál dvojku. Pěchota, bonus, síla zbraně 28, to není špatný, armor 15, armor 5, tyhle to chcípne hnedka. To jsou střelci tohle. OK. To vůbec není vidět, ty kráso, OK. Ono to nebude změnit, ale změní vám to údajně ještě další nastavení různý. Tady, že tohle už nebude zelený, ale žlutý, že to má nějak divně propojený. Tak, jsem zvědavý, jako, co to jako je. Ty vítací nemají předsunutý postavení. Dobrá, pojďme na ně. Oni na mě jdou taky, jo, OK, tak. Já nevidím, jak to roztahuju. Já nevidím, jak to roztahuju vůbec, jak je to zelený. To je fakt ošklivý a vzhledem tomu, že to budeme... Wow, jsem to tady roztáhl. Že to budeme bojovat tady asi... Počkej, proč ty tam jdeš? Ty tam nechoď. Že budeme bojovat tady... Jaký oni mají dostřel? To není vidět taky. Oh my god, kolik mají? Dostřel 90, to je dost šajzy, ty mají 100. Tak pojďme se podívat aspoň. Mimochodem žádná krev. Oh, šaj. Žádná krev, jo, mimochodem. To si budeme muset zaplatit taky extra.
A já jenom udělám drobnou věc. Ne, to on z toho, to méně je divný. Fakt, to je, tady to je hlas, efekty, možná celkovou hlasitost asi stáhneme trošku. Rozhraní, to asi není potřeba, ale taky to stáhneme. Dobrá. Tak, pojďme si dál kochat. Ono se to moc nestálo. Tady máme nurdlingy. Oni se chytnou a udělají takový bič, jakoby. To je výborný tohle. Kouly. Oni jsou, mě připomínají Critters. Měl jsi útočit na něho. Co ty máš? Bonus začal jíta základní zranění, zbraní, naplní. Tak, já teďka aktuálně natáčím, jak to jede, co se optimalizace týče, viděli jste, jak to mám nastavený. Mám 60 FPS, žádný dropy v bitvě, grafika 2800 Super jede na 60%, ještě nahrávám, což to nahrávání si bere tak nějaký výkon, 65 stupňů. Procesor jede teda na 69 stupňů, ale nevím, kolik má výkon, 28-29%. Takže optimalizace zatím tady jako v pohodě asi. Démone, mohl by si zabít toho jejich lorda? Takže, je, ptáky jsem nedal, okej, zabil ho taky. A vás jsem taky neposlal do boje. Vy jste střelci, no to je jedno. Zabijeme všechny, povražíme. Zkušenosti jsou zkušenosti. Hlavně, aby tam nebyl zase nějaký ústup, abych nemusel zbytečně. A ono, nabíráme i tohle, že jo? Nabíráme to? Čím to nabíráme? Body se generují, když některý z tvých šlechticů udělí poškození způsobem. Oh, šlechtici! Ok, takže co jsme to dostali? Posílení proudu, dobíjení magie. Ok, a teď získáváme tohle. Takže vždycky, když on dělá poškození, tak... Jo, a tohle přidali nový taky, pokud je jednotka neaktivní, tak se tam objeví u ní jakože spí, jo? Můžete hrát znovu, okej. Takže pro lidi jako já, který jsou fakt pomalí v tomhle tom a bitvy jako těžce, v bitvě si těžce jako nevšímají a vždycky v každé bitvě se najde, fakt koukejte na to, pozorujte to, v každé bitvě bude jednotka, na kterou zapomenu a která nebude nic dělat. Možná se to zlepší teďka. My jsme ztratili jednoho. Kdo je ten blbeček, který umřel? Tě oživím a pak tě zabiju znovu. Díky. Bla, bla, bla. Tak. Takže přidali jakože označení u té jednotky, že spí. Takže tam je velký z... Tuto, že spí. Což je super, to je šikovný. Pro taky pomalejší, jako jsem já. No. Co je tady novýho ještě taky, tak jsou tady odměny, konečně to ukazuje i peníze tady, že jo, co jste vyhrali po bitvě a zkušenosti, které jsme získali, je paráda. Tak a vy teďka si můžete vybrat, komu zasvítíte, nebo komu to jako obětujete, že jo, jak tady bylo vždycky jako, co tady bylo, doplňování, tady jste si mohli vybrat za normální frakce peníze, zkušenosti, anebo doplnění jednotek, no tak tady si vybíráte tu slávu. Takže my si vybereme slávu pro Nurgla, dáme Nurglovi slávu. Co? Dáme Nurglovi slávu. Tak, a ještě jsme dostali za úkol 30-30, takže paráda, takže to máme takhle. Nepřítel byl zabit v bitvě, výborně. Máme novou misi, obsaď sídlo, jasně. Takže můžeme obsadit tohle sto. A máte tady i označení, což je paráda, že se to týká jako úkolu, takže vidíte, jako, že to je úkolový. Tak, my si můžeme teďka kliknout na tohle joudu a můžeme si vybrat, máme křídla nový. Počkej, to jsme získali jako za úkol asi, takže si můžeme vybrat křídla. Hezký. Pasivní schopnost zamořený rozklad, to jsou Nurglovy křídla. Ne, počkej, to jsme odemkli určitě, to jsme odemkli. Jasné. Jo, to jsme odemkli tady, to je jako, to je jak season pass tohle. A odemkli jsme Nurglovy morové ropuchy a Nurglingy. Ty mají 8, zvedli všem HPčka, nebo se mi to zdá? Protože, sorry, ale ten můj lord, nebo tenhle démon, on má 8,5 tisíce, když je naplno, 9 tisíc HPček. Jsme získali ještě plus 5, ale ze začátku má 8,5. Ve videu jsem viděl i 11,5. Já když jsem teďka hrál za zvětšení elfy, mý šlechtici měli třeba 5000. To je, nedokážu si to představit, jak to bude fungovat, ale dobře. To zelený je divný.
Tak, a my to můžeme obsadit. A můžeme to obsadit, to je ze slávu Korna. Jo, a to získáme nebo to utratíme? To asi získáme. OK. Tak dáme Korna, mně se líbí jeho jednotky na blízko, znovu osídlit. To získáme, dobrý. Já, že to nebyl zelený, že tady když to získáváme, to zelený. A ono, když bych utrácel, tak je to červený. Hezký hrad, jo. Paráda. Tak, jednotná sláva, tam když jsme získali zase spoustu slávy, to je krásný. Dobré, super. You require a larger demonic host if we are to dominate this region. Hrdina naverbovan, super. Budeme muset ještě větší armádu démonů, jasně, naverbuj tento počet jednotek, jasně. Voda i tahle kampaní taková trochu tutoriálová, ono to tam psalo, že tohle je ideální kampaň pro jako první kampaň pro lidi. Takže my si můžeme vybrat první nějakou schopnost. Já jsem vždycky dával jako první zcestovalý, plus 10% k pohybu na mapě hlavní, ale tady to není, takže zisk slávy si můžeme vybrat první. Tak dáme jednotnou, já se nebudu... Počkej, ekonomika bude... Oni jsou... ty kráso, teď co, že? Tady je všechno zisk slávy, ale co je pak? Co je důležitý? Příjmy z nájezdu. Na nájezdy já moc nedělám, na to zapomínám a ono to taky je zbytečný. Mně přijde na Kazach... Nebo zbytečný, to není zbytečný, ale přicházím tím okolo. Přirozené ztráty na životech, to je docela dobrý. Náklady na verbování jednotek, minus 3... Snížení nákladů na přesun značky pro posily, co to je, nevím. Nakaza chaosu, to je slušný růst, to je slušný vládnutí. Mně se líbí příjmy z plenění sídel. OK, tady tohle je hodně ekonomický. Tohle je zase na snížení ztrát, zvýšení doplňování a tady už jsou bojové věci, kromě tohohle vládnutí. Wow. OK. Dáme Korna. Asi. Odemkli jsme ještě něco zajímavého válečným psychaosu a tady postupně jdeme. A tady jsme odemkli Slanešovi marodéry. Super. Je u toho napsáno, kolik potřebuji bodů na odemknutí? Není. Je, 330, tamhle. OK, už vidím. Dobrá, podíváme se ještě sem, tady můžeme něco postavit. Tábor kultistů, mramor, zisk Cínčovy slávy, nákaza, náklady na verbování Cínčovy jednotek, jasně. Proč tady mám stavit Cínče, když jsem to zasvětil Kornovi? What the fuck? Tady můžeme stavit ty Kornovy válečníky, to až u dvojky. Není tady něco na zvýšení růstu, abychom to zrychlili. Abychom to rychleji rozšířili. To je tady to první. Co tady má dál? Hele, co tady má nazval budovy? Tady budeme verbovat Kornovy válečníky, jasně, dobrý, super. Tady máme pak Kornovy masopsy. Že to nejsou prasopsy. Krásný, tady máme, jasně, posádka, dobrý. Tady je nákaza, jasně, klasika. A tady jsou taky ty ekonomické věci, vládnutí. Vládnutí, to předělali, to byla poslušnost nebo pořádek veřejný. Teď je to vládnutí, teď je to ovládání se to jmenuje, tady se to jmenuje ovládání, tady se to jmenuje vládnutí. Předělali to, jde to od minus 25 až do 25 a je tady vypsáno, co to ovlivňuje a je to takový jako jiný, no. Na to se pak podíváme ještě dál. No nic, a tady dám ten růst, ať se nám to rychleji zverbuje. Naverbujeme dvě jednotky nějaký. Co je tohle? Zuřivci chaosu, to je zajímavý. Tohle nevím, proč je tady váleční psychaosu, proč je tady šipka dolů, jakože že to máme tady levnější asi v tomhle sídle. Jo, protože jsme zase vyceněni Kornovy a to jsou Kornovy jednotky, ale nevím, čí jsou tyhle jednotky. By bylo fajn, kdyby to bylo jako, možná taky jsou to jenom Kornovy jednotky, asi jo. Kdyby to bylo označený nějak tou značkou toho boha tam. Letající pěchota, 20 zbroj, síla zbraní, ty jsou dobrý docela. 44 síla zbraně, to je dobrý. Rychlost jsou rychlí, zbroj nic moc, ale to nevadí, jsou letající. Dvě jednotky naverbujeme. Dobrý. Kdybychom to měli splnit, pak ten úkol. OK. A to bylo první kolo, první video. Warhammer 3, dlouhý jako trenky. OK. Guma od trenek. Paráda, tak jo. Tak tím začínáme novou... už dropujou trošku framey tady. 54, to droplo. Drbátko, ale už se to drží zase. Tím začínáme novou epochu Tonku War Warhammer 3, nová kampaň za prince démonů. Uvidíme, jak mi to půjde, možná blbě, nevím, moc vysoká obtížnost, já to nehraju na vysoké obtížnosti, já většinou mi tohle nejde, to je jedno, uvidíme. A na streamu budeme pokračovat, dneska vyjde tohle video,
Nevím, jestli vyjde i druhý hnedka, jestli to stihnu. Na streamu budeme pokračovat, ale s novou frakcí a s novou kampaní, dvě kampaně, rozjetý zároveň, uvidíme. Ale z tohohle videa je to všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 3 a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.